a tak dále. To znamená, že SUA potřebuje hnedka z začátku získat nějakou výhodu. Že vlastně Jeky prostě jenom odběhne od Heralda, v pohodě bude stolovat. SUA dobíhá, teďka nějaký engage na botu. Okej, tohle se mi vůbec nelíbilo. Rufus se rozhodl tam skočit mezi tři lidi. Nikola dostává nice. Olej a přeci jenom SUA zvládá tohle otočit. Ani... Ale další hook, znovu Rufus, tentokrát ale stojí fůčku, má aftershock netrefená, ultimátka od Dennyho by je mohla bolet, stopoče přichází tentokrát včas, ale Rufus tady zůstává, Robocop hnedka ultí jednoho z hráčů a je to znovu Wukong, který se ale zvládne dostat pod věž, ono se chytá, ale je tady defenzivně použitá ultimátka, jeden spell, tam prostě už nedosáhne. No to jo, ale zase je potřeba dát bacha, protože ten Varus na těch dvou itemech je nejsilnější a pak už to není zase tak hustý, Rufus skáče dopředu mezi čtyři hráče. A to je typická Rufusovina. Doufám, že aspoň někoho zvládnou naši kluci tradenout. Denny by teď mohl být v problémech. Po něm skočí co nevidět Kekc. Enho ale rád za každou cenu, děje se tak, přichází ten knock-up, ale on by měl zemřít téměř okamžitě. Robocop ho vytáhl. A přesně proto vidíme. Ale jako, že by tu linku vyhrál, takže by pošnul Nexus, tak to si úplně nemyslím. Dobrej stone od randoma. No, Kekc se tady točí jak na kolotoči, ale mám takový pocit, že z tohohle se jen tak nevytočí. Randomovi nezbylo moc životů a tady je vidět ta síla toho Wukonga. Jejky tam možná ještě stěne naběhnout, on to možná zkusí vyžrat, Jejky jde dopředu, flashuje! Ale SUA získává Baron Powerpoint! David Jakubec tady vytahuje Miracle Smite a najednou SUA má kill, má druhý kill, má Barona, ještě jde po Nikolovi. Nakonec to SUA ale stahuje zpátky. Protože tam máme šanci furt, že to dá burstnout. Nicméně přichází teda engage, Robocop Call vybere jako první target, vybírá Wukonga, Wukong je mimo fight, nicméně Robocop A není mimo fight, Robocop tam zůstává, musí flashovat dopředu, druhá ultimátka od Wukonga, Nikola stále čeká, aby vyzounil, je potřeba Robocop, aby našel jedno kvéčko, tam je Jejky běží dopředu, forsuje flash od Nikoly, tohle není tak špatné, o té sobě, oni jsou sice rozdělení a Rufus nenachází hook. Toho Barona jim prostě vyfoukl před nosem, teď ale potřeba dát bacha, protože co se stalo minulou hru? Nebo minulýho Barona, kdy SUA se grupla a šel pushovat, něco podobného jako teď. Je tam package, ale tohle by mohla být 4v5, nicméně sledujte, oni nechali Olafa úplně samotný, oni se tak moc bojí bojovat pro... Abych nebo na Lee Sina tady v tomhle případě, to je pravda, aby nemohl vyžrat toho draka, nicméně Olin přichází a to je dobře, to má random, random per kill, najednou Lee Sin, uzavřený od Robocopa, 1v1, kterou by měl vyhrát český top laner, random ale padá k zemi a chybí tam damage, Denny ještě stále žije, má GA, to je QSS, Denny flashuje dopředu, ale nemá range na basic a tak tohle to hodně pokazil a tohle to bude stát, český tým hodně, pokud to nezvládne Robocop zavít sám, Robocop ale zavíjí dva hráče, healuje se Triumph sem, Triumph tam, štít zprava doleva, healy a tohle bude drak a navíc teleport. Tady zůstává Jejky, který jenom kupuje nějaký čas, do něj se někdo pouští, je to Kekc, který ho mlátí hlava nehlava. Jeden z hráčů recalluje, on to možná stíhá, možná to stíhá, SUA chce finishnout, Kaštelán skáče dopředu, tady je all-in, oni to zvládnou! SUA dělá chyby, Petře! Oni si prostě řekli!